Hoši, skvělej výkon, chtěl bych nejdřív v první řadě říct, že díky Hanimu taky první poločas nás tam dvakrát podržel, což bylo důležitý, ale s Hanim jsme se shodli, že je tady jeden frajer, který když v tréninku vystřelí, tak občas to bývá gol a doufám, že nebudeš střílet, vole, míňkrát než teďkon, vole, to si jenom něco vystřelíš. Ale jsem moc za tebe rád, Barry, vole, a dneska si to zasloužíš. Mně bylo jasný, že to bude těžký dneska a zvládli jsme to skvěle, takže pojďme se od toho odrazit a pojďme vyhrát derby.